Už mám šulin na zádech. Miluju své fanoušky. Miluju vás. Půjdeme na Tatranku. Všechno dělá... Co to je zase tohle, ty vole? Co to je? Dáme Tatranku. Pojď, zarepuj to se mnou. Čekuj, tohle je tobogán slov, prostor pro všechny, co nemají zlost. Ženu jenom kůže, neženu kost, z těch tvrdých kousků mám už dost. Jsem jebnutej, už začíná noc, ten o mě zná, tak ví jak moc. Jsem rád crazy, šíleně běhám sem a tam, ale vlastně proč? Ano, někdo je víc, někdo míň, někdo to nedává najevo tím, že nemusí blekat a teraz dva, tři. Než já dýma, mám rád míry, když mý hlavě je bitevní stream. Blázní momenty nemají styl, big blázni nemají blink. Jsem jebnutej a tečím slink a nemám vydanou prášky na hlavu, na hlavě alobal. Nemám představu, hoďte mě do davu, ať se proberu, konečně uvidím, co vlastně dovedu. Tohle je něco jako komedy stand-up, máte se smát, přestaňte stand-up, moje mikrovlnka zadává lednice, že je to děvka, přestaň. Ořej mi kebáb, nemám co bych řekl ženám, že mám popek jak Zeman. Jsem jebnutej, hele, nemám na to peníze, nemám, jsem totiž jebnutej a mám v prdeli Tatranku, homen, mám flow, že nemůžeš pochopit, Blablabla, to je panorama jako kráva, tolik temných myšlenek a dnes se bude podávat. Večeře plná pocitu a bláta dámám, který mají rádi západ nálad. Zubala, který nezněj jako nápad, ze kterýho budou skákat. Na, moje hlava nemá kapitána. OK, dámy a pánové, jdeme na tu Tatranku. 30 Kč, Terror.cz, čus Svety, jedeš jak pán, pozdravuj Pikos.